Dobrý den, dámy a pánové. Chtěl bych vás pozvat na 3. září 2022 do Frýdlantu, do jednoho z nejkrásnějších měst Libereckého kraje na krajské dožínky. Chtěl bych vás pozvat i z toho důvodu, že jsem teď v areálu Střední školy hospodářské a lesnické ve Frýdlantě a je to jedna ze škol, která má nejdelší vzdělávací tradici zemědělského a hospodnického vzdělávání. Takže se na vás těšíme 3. září ve Frýdlantě a určitě si myslím, že se to ve Frýdlantě na krajských dožínkách Libereckého kraje 2022 užijete.